U 170. Fight Clubu podcastu vás vítám já jako Pavel Dobrovský, se kterým tady sedí Lukáš Grigár, čau. Petr Poláček Nazdar. A Martin Bach. Čau. Koukám, že nějak se nám vychýlila kamera. Tak to je jedno, jasně. My to potom přenastavíme nějak. Budeme si dneska povídat o hrách, budeme si povídat o Betrayer, budeme si povídat o konci Irrational Games, protože to nám tak nějak jako úplně uniklo tady v podcastu a myslím si, že je to velká škoda a chyba. A nakonec si budeme povídat o posunutí Zaklínače trojky, protože to byla jedna z takových těch velkých zpráv z posledních dní, možná dokonce ze včerejška, jestli si pamatuju dobře, včera ten mail přišel. Předtím je tady servisní okénko, který se ujme Petr Poláček a Martin Bach a řeknou vám, co můžete očekávat na Games na Levelu, v Levelu a tady na těch platformách, který dělají ty kluci. No, o Levelu si určitě ještě něco povíme později. Mezi sebou, viď? Mezi sebou samozřejmě. Tenhle týden je uzávěrka, respektive tenhle týden. Už v pátek je uzávěrka, to znamená, že dneska je středa, takže za dva dny. Příští týden Level vyjde. Co bude v Levelu, jak říkám, to si ještě povíme. A vtipný je to, že my s Martinem letíme ještě... Možná i s Pavlem. Podotýkám, že naštěstí neletím s Pavlem. No právě, to je jako, já si chci objímat ještě co nejvíc, než se vzdálí. San Francisco volá a letím tam s Pavlem, takhle myslíš volným. Volá tím zemětřesením, jo? To by asi bylo. Ano, my s Martinem máme letět do San Francisco, kde je Game Developers Conference a začíná tam zemětřasit, takže je zjevný. Se na vás třesou. Je zjevný, proč to tam je. To znamená, že příští týden můžete očekávat na Gamesech nejenom články od kluků o věcech, které budou oznámeny tady v Praze, ale my se s Martinem budeme snažit psát v rámci možností a embark, protože na spoustu věcí budou embarga odsaď. Na Gamesech články přímo odsaď, zejména z přednášek, který je tam strašný kvantum a je velký problém si vybrat ty... zásadní, protože těch zásadních aspoň podle popisu je tam strašně moc. Říkáš mě? Aby jsme jako stihli všechno, tak bychom tam museli jet asi tak v šesti lidech, jako, aby se to dalo jako nějak tady obsáhnout. Tady se nabízí, ale to odmítá. Prostě no. Je to úplně brutální, no, tak příště třeba doufám. Třeba to posílíme. Ne, je to, proč, možná bychom měli vysvětlit, proč jako GDCčko, když jsme tam nikdy jako nejezdili, vždycky no, byla první akcí roku až E3. A my už jsme jako loni si říkali, že na tom GDC se odehrává, dá se říct, jakoby takový množství zajímavých věcí, že to v některých ročnících i tu E3 překonalo. A třeba ne v loňském, kdy prostě byla E3 fakt jakoby velká, ale ve spoustě i těch předchozích. No a je to hrozný problém, nebo byl vždycky hrozný problém se tam dostat jako novinář, protože oni tam dělají press akreditace na pozvání, jako na striktní jmenovitý pozvání. Není možný vyplnit nějakou tabulku na netu, jako u E3, a oni vám pak řeknou, jo, jasně, přijeď, ale tady jako žádnou tabulku nemají na tom internetu a musí tě jakoby sami vyzvat k tomu, aby si něco vyplnil. A to se prostě i nějakým, ani nevíme jako přesně proč, ale prostě podařilo se to letos, takže... si myslím, že by to mohlo stát za to, nebo doufám, že to bude stát za to. No. Tak chlapci, přiznejte se, že tam máte schůzku s Johnem Romerem. A na to máme tam schůzku s Johnem Romerem, ale jako ta je, ale to ta, ale není přesně jakoby určená, protože John Romero by napsal, že bude v nějakém hotelu ve druhém patře hrát Duma. Takže bude běhat těma koridorama. Jako, a kde? A takhle to mi napsal. A říká, to mě uvidíš. Tak jako nevím. Tak jako identifikuješ podle hřevu, že jo? Buď je to nějaký hodně malý hotel. Já teda hlavně doufám, že tam bude jeho žena, protože ta je mnohem hezčí. A třeba je, to LARP, tyjo, jako Doom LARP, víš, že celý hotel bude proměněný v Dooma. A budete muset, jako vy budete impové, že jo? Který nevím, jak to prostě dopadne, jako jak ho tam poznáme, nebo jak na něj narazí, ale máme tam... Zapomeň mu poškrábat auto, že ho uvidíš. Se spoustou jako dalších zajímavých lidí, právě výhoda GDCčka je, že to je akce, který se na který ještě nehrajou tak velkou roli prostě ty PR-ové a ze spoustou těch lidí je možný tam fakt mluvit víceméně jako bezprostředně a odchytnout si je tam. Já jsem se tam snažil domluvat schůzku s Chrisem Avellonem a on mi napsal, no já budu asi hodně chodit po těch přednáškách, já bych si nerad domluvil nějaký konkrétní čas, jako, ale tak buď mě tam někde odchytíš, anebo to uděláme přes Skype, jako prostě nějakou tu. No. Jo, takže prostě jako je vidět, že, vidíš, že to jako není problém. Jako. Cože? Já i s ním mám domluvenou. No vidíš to.
Tak vidíš, a to je, vidím, a to je koordinace, ty vole, to je koordinace. A já už jsem s ním mluvil do levelu. No, vidíš. Chris no. Avalanche. Ale Kýs se ptá, jestli se budou přednášky nahrávat, nebo je to zakázaný, ty přednášky se zpětně pak objevou, že jo? Přednášky některý, jsou nahrávaný a některý. Ty, který tam jakoby, no, některý, ty, který tam jakoby jsou na té akci, tak to můj přístup přes nějakou uzavřenou sekci prostě jejich webu. A některý oni vydávají za, hele, v běhu času zadarmo. Velmi málo, protože ta akce je normálně placená pro vývojáře a dost draho, to znamená... Takový ten All Access Pass na GDC stojí, tuším, že asi něco přes tisíc dolarů, takže prostě něco přes 20 tisíc korun na to, abyste tam mohli jít a ty přednášky poslouchat. To je jenom třeba pro lidi, kteří jako říkali, že český GDS je strašně drahý, že stojí tuším 400 na ty dva dny. Takže, my jsme teda těch 20 tisíc korun neplatili, protože novináři. Protože je nemáme. A navíc je nemáme. Ale přiznejme si to hlavní důvod. Takže to se bude dít příští týden na Gamesech, s tím, že dneska po podcastu od 7, pokud se nic nezměnilo, budou Pavel s Radkem hrát tady silně nekorektní South Park. Já jsem nahodil pouták na Gamesy a Aleš mě psal, co to tam Hergot je, že nás nějaká matka zažaluje a přitom je tam jenom ukázka prostě toho, jak někdo provádí anální sondu, že jo, takže jako to je v pořádku. Mm-hmm. Když si zavádí anální sonda. Zavádí se anální sonda, takže jako všechno v pořádku a já bych tím servis ukončil asi. Dobrá, takže konec servisu a začátek toho hlavního novinkového bloku, který otevřeme hrou Betrayer. Betrayer od vývojářů, kteří se podíleli na Fearu, kteří dělali Fear, mezi nás vlítla před několika týdny, možná už měsíce, já mám takový špatný vnímání času. Nikdo o ní nevěděl, že se vyrábí a najednou se zjistilo, že existuje něco, co je černobílé, s takovými cákansky červené, když je to zapotřebí, že to vypadá hrozně zajímavě a že to nebude akce jako Fear, ale že to bude spíš taková jako atmosférická napínačka z prvky akce a má tam být hodně hororu. Mně se tam ta hra, teda, když jsem ji viděl, samozřejmě vizuálně se mi neuvěřitelně líbí, protože je taková, jak mám rád tu stylizaci, když je nějakým způsobem zajímavá, ale líbí se mi i zasazením do nějakého toho 17. století, nebo dokdy a do té střední Ameriky, kde kam přijíždíte a zjišťujete, že nějaká kolonie, že v nějaké kolonii se něco nepovedlo, což je tématika, která mám pocit není moc často používána. Takhle jakoby z tohohle toho prostředí. No, není. A ona to teda je akce hodně. Jako, je to napůl atmosféry, má to být, jo. Já jsem teda Early Access verzi neskoušel, přestože běžela prostě už nějaký ten měsíc a o té hře jsme psali už minulý rok někdy, ale když dojde na akci, tak to bude klasická akce, jako žádná jako extra realistická věc, až teda na to, že tam budeš používat dobové zbraně, to znamená tomahawky a primitivní pušky, co byly tenkrát a tak dál. Plus samozřejmě ten hororový příběh, mě to celý připomíná jako Fear. V Americe na začátku 17. století v kolonii, kam přijedeš, ono se to začíná někde ve Virginii, kam přijedeš a celá kolonie je prostě vychcípaná a hrnou se na tebe nemrtví kolonisti, takže jako chtějí tam ukázat, jakoby, když si odmyslíš všechny ty arkádové prvky, jako, chtějí tu mystiku postavit na asi na kombinaci
tajemství kolem dobývání nový země. A zatím vidím teda tajemství kolem dobývání truhel. Mě to právě, já jsem to chtěl říct, že mě teda, jsem viděl to gameplay video a mě to prostě přijde fakt jako strašně jako o ničem. Jako prostě to je jako FPS, na kterou je daný černobílej filtr. Jako. A to je sice pěkný, že to je ve střední Americe v 17. století, ale jako k čemu ti to je, když prostě hlavní, na co to použijou, je, že se ze všech stranou nemrtví a lítají po tobě. No ale jako, to jako nemá být celou hru, to jsi viděl ukázku, nehledě na to, že ten svět je teda otevřený. Je to, jo, je to na půl sandbox, jako, není to jakoby... Já nevím, no a druhá věc je, že ta stylizace, prostě nejsem si jistý, jestli... jako, to je prostě typická hra, která na screenshotech podle mě vypadá líp než na videu. Jako. A která prostě, když si pak pustíš to video a pustíš to přes celou obrazovku, představíš si, že si to prostě, že to hraješ, tak já mám pocit, že si tě to strašně rychle okouká. Takže vy nemáte důvěru v ten vývojářský tým, ne, který spáchal Fear, a to byla dobrá hra. To vůbec nejde o důvěru v tým, já mluvím Craig, za sebe. Jasně, jako. Craig, nevím už jak dál se jmenuje, který jim dělá hlavního vývojáře, tak se právě na Fearu jako významně podílel. Jo, tak to jako, fajn, mě ta hra naopak přijde velmi zajímavá, jako. Jednak je tam akce, budíš, když bude jednoduchá, ale zábavná, tak to beru. Plus, jak jsem říkal, má to být i příběhový, hororový, takže jako záleží z mého pohledu jenom na tom, jak to vyvážeš. A jako, jo, to se říká Martin, na tom může být leco zpravdy, že za chvilku mě to začne spíš štvát a otravovat. Na druhou stranu může to přijít prostě po x hodinách, nemusí to přijít vůbec. A takhle na první pohled mě ta hra přijde zajímavá. Tady jenom tě dobijatel, tady v chatu, respektive dobyžatel, tě opravuje, že opět jsme tady špatně použili termín sandbox pro open world. Ale to je mi úplně jedno. Tak dokud budeš na té pláži, tak to bude takový sandbox, no, ale potom, jak se dostaneš do vnitrozemí. Tak se ti to otevře do toho. Tam písek a krabice, vole, typický sandbox. No. Typický sandbox, to určitě máte problém. Já to nerozlišuju teda, jako ty termíny, pokud někdo ano, tak se omlouvám. Ta hra vypadá teda, jako znáte asi můj přístup ke FPS-kám nebo ke hrám, jako k akčním hrám s pohledem z vlastních očí, jako nemám je moc rád, ale tady tohle to právě působí, jak ta Martin říkal, že se mu to nelíbí, a mě to působí svěže, protože evidentně oni to vyvíjeli několik let, že jo, aby to nějak vypadalo. A je to taková ta FPS-ka, kterou si chci zahrát, protože mě fakt zajímá, jak to bude fungovat. Mně prostě jako připadá fakt jako... 13, takový to FPS-ko, to cel-shaded, prostě, tak to mně připadalo, že prostě zatím bylo něco, že museli něco jako vyvíjet, aby to prostě takhle fakt vypadalo. Jako, že mně připadalo, že zatím nějaký množství práce. Tohle mi prostě připadá jako fakt jenom filtr. Já vím, že to asi tak třeba nebude, ale vím, že teď jsem mluvil s někým, teď už nevím, kdo mi to říkal, ale dělá v Unity nějakou hru a jako Unity, nevím, v čem je tohle dělaný, ale prostě v Unity jsou nějaký filtry, které můžeš jakoby házet na tu hru a ty ji tam prostě švihneš a celá ta hra se ti změní do toho, do nějaký stylizace. A jakoby. Na to navazuje, co píše tady Ocelot, asi dobrá zpráva pro tebe, Martin, že ten černobílej filtr pady jde vypnout. Aha. Ta hra může být a sakra. A v tu chvíli to bude úplně normální. Far Cry, jo. Takže ještě horší. Takže to bude Far Cry. Takže si nejsou jistý tou stylizací, nemají prostě jasnou autorskou vizi. Jo. Je to teda připomíná... A proč třeba jakoby je tam jenom ta červená? Jako? Proč třeba ale přemýšlej. Mně to přijde jako sensitivní. Hitlerův seznam, hele. Nebo. Ale... Oni už když jsme o tom sel minulý rok, tak zase ten černobílej filtr tam nevznikl ne omylem, ale tak jako něco prý zkoušeli. Zapnuli to sem Unity omylem, že jo? Je to možný třeba v Unity, a prostě, protože tu hru normálně dělali celou dobu barevně, že jo? A evidentně to asi půjde zapnout jako nějaký alternativní mod, ale ten hlavní bude černobílej. No a pak prostě vyzkoušeli to v tom černobílým údajně, prý se jim to líbilo, zkoušeli to na lidech jako reakce okolí, no na kom jiným by to asi zkoušeli. A prý jim bylo doporučeno jako z mnoha jako lidí, kterým to ukazovali, kteří to zkoušeli, aby to nechali černobílý. To takhle aspoň popisují genezi toho černobílého vzhledu. Jako to, já to mám taky takhle, jak říkal Pavel, prostě vidíš tohle, vidíš obrázek z takové hry a řekneš si, to je boží, jako prostě, to se mi líbí, jako jo, černobílý, to... z toho vylejzá ta červená, tak... vypadá to takový Sin City styl, prostě to se mi, jako mně by se tohle to líbilo, ale prostě pak vidíš, že to v té hře je takový jako samoučelný, jako, že to je fakt jenom na efekt. Jako. Že to není nějaký extra dotažení. Že vlastně fakt to vypadá
ta hra jako jinak vypadá jako normální FPS, jakoby, když bys no, si odmyslíš ten filtr. Tak jako těžko říct takhle, když to máme bez hudby, bez zvuku, což jako... Malým voknem. Já si dokážu představit, že pokud to mají... Já, jo, tak video jsem si pouštěl, tak video je krátký. Dokážu si představit, když to budu hrát a bude k tomu prostě palba všech zvuků, bude to usazený jakoby v nějakém kontextu momentálního příběhu, že ta černobílá prostě bude jeden díl celý té skládačky a může to být zajímavý. Ale pro mě v tu chvíli ta hra je jakoby zajímavá a velmi rád bych si ji vyzkoušel nebo ji vyzkouším a až pak uvidím, jestli teda opravdu je to jenom na efekt a začne mě to spíš tvát a třeba si zapnu normální vzhled, anebo jestli to takhle nechám, protože to bude fungovat. Já to nechci jako nějak usuzovat, je to fakt jakoby nesedlo na tu první dobrou a jako Early Access bych si na základě tohohle toho nekoupil ani za nic. Jako, no. Dobrá, tak to jsou naše názory na hru Betrayer, která vyjde tuším do 2 týdnů, Petře, nebo nějak velmi brzy? No, přes příští týden. Přes příští týden vyjde a určitě se můžete těšit na recenzi a dáli nějaký španělský bůh, tak i na Gamesplay. A teď už pojďme dál, pojďme ke konci Irrational Games. This ain't a sporting event. Put a bullet in her. No need to torture the poor girl. We're not animals, you know. All right. Let her go! Quiet down, dear. In a minute, all your problems will be over. Elizabeth, tell him you can get him back. Booker? Say, I can get you back to Rapture. What? Just say it. I can get you back to Rapture. Put the gun down. Now, what was that you said about Rapture? I can get you back to Rapture. And how you plan on doing that, sister? You some kind of magician? Suchong. What? Tell him Suchong. Suchong. And how do you know that, slant-eyed wonder? You're his lab assistant. I'm his lab assistant. If it escaped your notice, Andrew Ryan sunk us 5,000 fathoms below his shining city. How does Suchong propose to get us back? That's between me. And the slant. But if I do this, the girl goes with me. Little sisters are worth their weight in gold. She's not up for negotiation. Last time I checked, back in the city they were making little sisters by the dozen. That's a right fairy tale you've dreamed up, sister. Ukázkou z druhé epizody Burial at the Sea jsme zahájili naše povídání o konci Irrational Games, který oznámil ten konec Ken Levin s tím, že to vlastně není tak úplně konec, že je to takové jako rozpuštění, vypuštění stavů. Uvidíme, co bude dál. Lukáši, jak jsi reagoval tady na tuhle tu zprávu, zrovna ty, protože ty máš jejich hry hodně rád a sledoval si. Mám rád to studio. Každý krok Kena Levina. Měl jsem rád to studio, překvapilo mě to, ale přiznám se, že nejvíc mě zpětně na té zprávě překvapil. Jakoby proč se vlastně dělá, přišlo mi, že se kolem toho tak nějak divně tancuje, že buď nejdřív to vypadalo, že teda skončili Irrational Games, pak se nám vysvětlilo, že prostě jenom odešlo většina lidí a Ken Levin si tam někoho podržel. A říkal, tak v tom případě to studio přece neskončilo, jako bude nějak fungovat dál, budou se soustředit na jiný menší, nevím jaký hry, zkoušej to znovu, no, ale Infinite cokoliv. Infinite pro PlayStation Vita. Samozřejmě, nebo prostě pro na mobily třeba. Ale jakože jsem moc nepochopil. Doufám, že mi to tady někdo vysvětlí, třeba Petr, jako proč kolem toho proběhlo takový čoromoro, který nejdřív fakt vypadalo jako, že Ken Levin balí krám, že v podstatě i on odejde si někam psát scénář filmu, že jo. A no, tak chtěl, tak že by ho nepustili. No on chtěl a byl v zásadě, ho přemluvili 2K, že může ty svoje... Jiný projekty. Jako... Zásadní, proč to takhle oznámili, podle mě je, že Irrational nebude dělat žádný Bioshock. Oni to potřebovali jako odseknout od toho, co Irrational dělali do teďka.
A v tomhle kontextu mně to přijde jako dost jako logický, že to pojali tímhle způsobem. Aby bylo jasný, že není v podstatě, nedá se předvídat, co z Kena Levina vyleze a kdy to z něj vyleze. Takže to bylo prostě... Jako, kdyby jsi měl kapelu a chtěl by si začít hrát jiný žánr, tak no. Jaký přejmenuješ. Jako. Ty vole, tak když jsi David Bowie, jak si prostě hráš, co chceš, ty vole, fanoušci jdou za tebe. Jako, ale... Levin udělal to, co by udělal tady jako Blixa, že jo, kdyby řekl, že game skončí, ale on tady zůstává. Já budu dělat web o autíčkách. No, takže odejdou všichni prostě. Tady. Ne, dobrý, tak to jako, já chápu, že to má být hlavně zpráva pro ty. Mně přijde, že obecně jako Irrational tím obrovským úspěchem Bioshocku už toho prvního a že nastoupili vlastně takovou, nebo nabrali takový jako úplně jinou vlnu těch mainstreamových fanoušků, který se stali dost, bych řekl, nebo ten úspěch se stal jako dost takovou koulí u nohy Levinově, nejenom jemu a všem těm lidem tam, jako jemu... furt říkáme Levin, ale prostě Irrational to byla banda jako talentovaných lidí a ten tým se postupně rozpadal už během Infinitu, že mně přijde, že ta druhá část toho příběhu toho studia je jakoby, a dost jsem to tak i pochytil z různých článků a zpráv od lidí, kteří měli k tomu týmu blízko, samozřejmě nemohli na plnou hubu všechno říct, ale bylo z toho dost jasný, že ta atmosféra nebo prostě ten vývoj Infinitu stál Irrational spoustu lidí ne úplně jako, že tam prostě nebylo růžový, ve smyslu, že nebo, kdyby to, Ty lidi, kteří pracovali v týmu a nějakým způsobem se loučí s celou tou značkou Bioshockovou a ukazují momenty, které některý jsou nejvíc hrdý a který se jim podle jejich názoru nejvíc povedly. Já to jenom říkám Lukáši, aby lidi věděli, co se dívají, když neslyší vlastně ten komentář těch, nebo to, co ty lidi říkají. Pokračuj. No jenom, na to hodím, Petr evidentně má co říct, ale prostě... chtěl zeptat, jestli si četl ten článek na Polygonu, který jsem ti doporučoval. Asi jo, když jsi mi ho doporučoval, už se nepamatuju. Určitě mám někde výpisky. Doporučoval teda z jiného důvodu. Ten článek je fakt dlouhý a v zásadě jsou tam i citace, i přímý vyjádření. Je to čerstvý článek teďka, který reaguje na to a v zásadě ilustruje i to, proč Irrational TC v současné podobě končí. A je tam vyjádření od spousty zaměstnanců, často anonymní, ale ne takovým tím, jakoby jedna paní povídala stylem. Ty lidi v zásadě se, když to hodně zobecním, shodují na tom, že Ken Levin je strašně náročný člověk, strašný detailista, což asi víš taky, nebo jako už se o tom mnohokrát hovořilo. To je jako i simultánní dubbing toho videa, co nám teď běží, Petr říká to, co říkají ty lidi. On je takový sráč, ten Levin, to je hrozný. Když jsem přišel v 9 hodin a 1 minutu později, hned mi strhával prémě. No ale ne tímhle stylem. Hned jsem musel dělat On je prostě náročný na realizaci té svojí vize a na to, jak vypadá každá drobnost v té hře. A zejména podle těch lidí při vývoji Infinitu jako opravdu velkého projektu se to projevilo neblaze, ale vzhledem k tomu, jak se vyvíjel ten projekt, ne úplně k těm zaměstnancům. Jo? Říkají tam, jasně jsou lidi, kteří zjistili, že ho nedají v podstatě. Nedají tu jeho puntičkářskou povahu jako strašnou a prostě odešli. Ale celkově to nevyznívá tak, že by se jim ten tým rozpadl, ale že Levin jako není úplně schopný a tímhle to zase potvrzuje být jenom takovým tím jako producentem, manažerem na nějaký vyšší úrovni, který to studio zaštiťuje nějakou svou aurou a nějakou obecnou vizí, ale že prostě chce být přímo u toho projektu, což u takhle velké hry je dost těžký, proto tam taky musel tam nastoupit producent Gears of War a několik dalších lidí. A ty lidi právě říkali, hele, oni si s ním porozuměli, oni díky němu vzájemně dotáhli do konce hru, kterou spousta lidí považuje za naprosto výbornou. Jo. Takže a spousta proto... lidí samozřejmě to konstatuje, že prostě taky... se to vymklo z rukou. Levin, mi to hlavně přijde v kontextu toho, že prostě on dřív dělal poměrně velký hry, nebo respektive ještě třeba ten první Bioshock, prostě ten tým přežil. Jako jo. Ale no, ten Infinity přijde... To jsem se právě chtěl na to zeptat, tam byli... to sledujete víc. Po prvním Bioshocku to vypadalo, že se ten tým taky rozpadá. No, po prvním Bioshocku se separoval celá jedna divize v 2K Marin. Jasně, jo, to jo. A tenkrát probíhaly spekulace, na jejich konto se nikdo nevyjádřil, že s Kenem Levinem to bylo strašný, blablabla. To nebyly spekulace, to bylo ověřený a on Levin to říkal dokonce nahlas, jako, že, to jako hodně, že to hodně posral jako v rámci toho nějakého prvního roku a půl vývoje kde byl ten... Bioshocku a měl potom jako velký štěstí na manažery z 2K, že mu dovolili vlastně celý ten projekt restartovat a udělat ho znova.
Jo, tak on se poměrně si hodně sypal popel na hlavu. Mě by jenom zajímalo, kde teda přišla ta změna od toho, když Irrational prostě dělal System Shock, když dělal Freedom, když dělal ty jakoby v uvozovkách menší hry, které byly komplexní jako prase, v podstatě komplexnější, než dejme tomu. Ono je něco jiného možná dělat jakoby tyhle ty menší hry, které jsou třeba, jak říkáš, komplexní v malým týmu lidí, kteří si všichni tak jako navzájem rozumějí. Jo, a že prostě se to nafouklo. Nafouklo se to až moc a on už ztratil kontrolu nad tím. Vím, že třeba jako... Jonathan Chay, který udělal teď toho Card Huntera, což je ta vynikající hra, tak je vlastně ex Bioshockák, ježišmarja, jak to říct, a ten se vyjadřoval o svým vztahu s Levinem právě jako, že to bylo hrozně prýmá, že si rozuměli. A když, a potom ta, tam vlastně odešel z nějakého jako osobního důvodu, který s Levinem měl co dělat, a jestli Levinovi takhle odcházelo víc lidí, se kterýma třeba měl pocit nějaký tý starý party nebo tý naší skupinky a naopak mu tam padaly desítky nějakých nových zaměstnanců, tak prostě ztrácel kontrolu, no. A panikařil. A dal jim to sežrat. Nemohl se spolehnout tak ty lidi. No, ne, právě jako bych chci říct, jako ne, fakt z toho nevyznívá, že by to studio bylo v rozkladu nebo tam panovala nějaká jakoby atmosféra, že by Ken Levin jako je nějak šikanoval nebo něco. To se spíš si... To nespíš, že to prostě neukočíroval, že to neukočíroval. Prostě, jakoby ten... No ano, ale tak jako s pomocí firmy, jakoby s pomocí těch lidí, který tam přišli a který on si v zásadě vybral a vyžádal, tak nakonec ta hra vznikla tak, jak vznikla. Jako, oni třeba, jestli udělali nějakou chybu, tak to vypadá, že oni ze všeho nejdřív měli hotový multiplayerový prototypy, který nakonec úplně... PS Vita prototypy. Ne, ty, ne prototypy. To ne, ale multiplayerový prototypy v několika modů, který nakonec vůbec nepoužili v době, kdy třeba z té příběhové části neměli skoro nic. Jo? Takže tam... Spíš tam proběhlo několik chyb jakoby v těch... Během prvních let vývoje ostatně pracovali na tom. A nebo je prostě Bioshocku. Levin prostě a jednoduše z těch her unavený, ne? No samozřejmě. To jako na to by měl celkem nárok po tom, co provedlo. Tam píše jako 17 let jako v jednom studiu a v zásadě si vím, že pokračuje od jednoho, nesedí to úplně, jakoby, že by to stoupalo nějak jakoby přímo, ale já se dá říct, že postupuje od menších nebo takhle třeba na rozpočet a nějaký produkční náročnost jako velkých projektů k těm fakt jako hodně velkým a teď to vypadá, že hold chce mít kolem sebe dostatek lidí na to, aby je ukočíroval, aby jim všem mohl tu svou vizi jako napíchat pod kůži jako pervitin a tak. No jo, jako tak ta jeho únava byla dost evidentní těma filmařskými ambicemi, ale on vždycky, že... To už mu padlo, ten Logan Sran? Nevím, jak to je, člověče, ale začínám jako zneuznaný hollywoodský scenarista a teď zase možná jako bude zase zneuznaný. Já bych spíš, jakoby mě právě to bylo líto, ty poslední, jakýkoliv zprávy z posledních let, Dylan jako hodně mluvil o scénáři, o příběhu a vlastně vzdaloval se od toho designu, ať už vědomě nebo prostě jako důsledku toho, jak se ten týp nafouknul. A hrozně, abych si hrozně přál, aby Irrational, pokud mají dál dělat nějaký nový hry, tak aby se dokázali, ne aby začali dělat to samý, co prostě, ne, historie se nemůže opakovat, že? Ale aby prostě oni ten prostor pro takový ty hry, který mají jejich nějakou patinu a zároveň mají určitou míru komplexnosti, která je prostě vyšší než lineární střívečka na koleničkách, byť ty koleničky jsou ve vzduchu a jezdí nad velice pohledným městem. To by se mi fakt líbilo, kdyby jako našel, že on velký hráč prostě různých Dungeons and Dragons a obecně tady těchto stěch, že by prostě třeba udělal RPGčko. Jo. Tady to není o tom, jestli Irrational přežije jako značka a bude dělat, že jo, hry. Tady je to o tom, aby ty lidi, který on si Levin vycvičil a nebo se kterýma to jako tak dlouho táhnul, tak aby se rozprchli na správný místa a začali dělat svoje vlastní dobré hry a nějak dál jakoby rozšiřovali tu vizi, kterou byli naočkovaný od Levina, potažmo jako od nějakých Looking Glass a tak dále a tak podobně. Takže já myslím, že naopak jako to, že se snížili stavy Irrational, no, tak může pomoct hernímu průmyslu, jako nám hráčům v tom, že jako dostaneme hry od těch jako ex-Irrational, protože ty teď třeba jako najednou si udělají svůj malý indie tým a začnou ve čtyřech lidech v garáži si dělat něco parádního. Tak víš, jak to vypadalo, že když se vyšla na tohle zpráva, tak v podstatě celý Austin Ville s těma dodávkama otevře a naháněl jako tam ty Mexičany v Bowfingerovi, že jo, jako tady k nám, jo. Jo, jako ty lidi se nestratí samozřejmě, jo, protože prostě když bys to rozložil, ať už
jsi člověk, který Bioshock třeba kritizuje nebo má k němu nějaký jako zásadnější výhrady, tak pořád, když to rozložíš na ty součástky minimálně, ty produkční, jako jak to vypadá, jak to zní, jak jako to je samozřejmě práce. Pořád je to zatraceně to, promyšlená. To zase bude Kickstarteru, tyjo. No, už to vidět. Nebo třeba Hiditu, víš? Do dvou měsíců, ty vole, počet jako nových Kickstarterových projektů od X-Guys, co dělali na Bioshock Infinite, bude 0000. Ještě teda bychom neměli vynechat variantu, že je možný, že třeba Ken Levine prostě jenom smrdí. No tak, jako když někdo vypadá jako zvoník od Matky Boží, že, tak tohle to se celkem snadno domýšlí. Nemá hrb. Co? Má takový hrbík. Hrbík. Fakt, jo. To je pahrbík geniality, víš. Já jsem se k němu tak je to takový hunchback, no. Blízko, jako, abych si obošahal vyloženě, jestli to je fakt hrb, nebo jenom... No, takže představuješ si věci, které se nikdy nestaly ani Lukášovi, ani mně. Pojďme na další samozřejmě věc, která se týká Zaklínače 3. Zaklínač 4 se nám posunul, respektive jeho vydání se posunulo na příští rok. A k tomu můžu jenom říct, kdo to říkal? Já jsem to říkal! Já si nic nepamatuju. A to nevadí, je to určitě někdo sám, nějaký záznamu. A to je velká rána pro všechny RPG fanoušky, protože je to o jeden kvalitní RPG titul tenhle rok. Ty máš takovou radost teda? Jako. Já se to snažím uvíct nějak, ty vole, proto, abys o tom taky mohl něco říct, ne? Nějak jako ti to nahrát. Vydáš za rok, no. Právě, že to není ani za rok. Ono je to po pár měsíců. Že? To měl být kdy v červnu? Ne, na konci roku. Já příště nechám tady mačkat tu myš. Já jsem to chtěl mačkat. Martine, ty nic neříkej, jenom mačkej myš. Kdo mačká myšičku? Oni zdůvodnili někde, z jakého důvodu to odkládají? Nějak konkrétně zdůvodnili? Konkrétně neřekli, kolik tam potřebují jako dělat jelenů ještě do té volné přírody, aby bylo co zabíjet lukem, ale byl to sympatický, otevřený dopis, nejsem si jistý, že úplně kvůli hráč... Byl takový srdíčkářský, no, byl, no, dost blbě se překládal, jak byl srdíčkářský, až moc trošku. Bylo samý pro Šepána. Šťukáme, ty vole, tady, od nevidím do nevidím a on hovno, že jo. Já jsem dostal jiný dopis teda. Já dostal ten srdíčkový právě, chápeš? To je hezký, že máte penpely v Polsku, jako si píšete, vole. Ne, v zásadě si spíš myslím, že to byl jako otevřený dopis pro akcionáře, spíš než pro hráče, že jo, protože pro ty asi důležitější, že to třeba nevíde jako v jednom kvartálu, ale až v tom dalším. Ale vlastně řekli, že revidovali klasika, revidovali to, co mají hotový a zjistili, že aby byli zcela spokojení, tak by potřebovali o pár měsíců navíc, což samozřejmě neznamená, že po vydání té hry se bude pečovat o 106. Ale já myslím, že ten pravý důvod tady uvádí Black Hand, když píše, že bude letos Wasteland 2, Dark Souls 2, oni prostě potřebují mít často dohrát, že? Jako, jo, ještě, aby toho dodělávali. Ale objevily se třeba spekulace, že to je kvůli implementaci DirectX 12, kterým by měl Microsoft představit to API teďka na GDC. Ale to je takový, jako je to možný samozřejmě, na druhou stranu si to úplně nemyslím, vzhledem k tomu, že ta hra vychází i na nové konzole, které jako DirectX 12 tak nějak úplně nezvládají. Takže si spíš myslím, že to je úplně obyčejný důvod, prostě by to nestihli. Pro mě je to jasný, to je, jako mají tam 630 konců, mají tam já nevím kolik stovky questů, tak to poprvé pustili a zjistili, že se jim to sesypalo hned po 5 minutách. Že se nedostali, šli proti sobě. Za první quest se slepili. Přesně. Ladíme, odsekáváme, ne? 630 konců, ale 4. Nebo viděli to RPGčko, jak se ten bude jmenovat The Keep, ne? A řekli si, jako, že radši to odložej. Počkejte, od Matsuri to Keep, ne? No, nechtějí konkurovat, že? Jo, no ne, tak oni viděli Kingdom Come, potom The Keep, řekli si, do prdele, Češi tam nějak roztáčí ty RPGčky, jako to. A sam všechny vypadají líp než Zaklínač. Proti Čehunům nějak... nejdem, vole.
Takže myslíš, že jako Zaklínače předělávají na krokovačku teď, jo? Pak jako open world. Hele, když budeš mít do slovy počítač. Po úspěchu Might and Magic si myslím, že si řekli, a oni ty krokovačky jako... Co si řekli, prostě zapnuli plný detaily, vole, mají to Might and Magic, že jako... Si řekli, a super, takže z toho máme krokovačku, takže můžeme ty detaily ještě víc. Jako... Můžeme ty minimální nároky nechat prostě. Takže vyjde jenom Dragon Age už letos. In a dark fantasy world where gold can buy both life and death, monsters run rampant and the choices you make determine who you are. Four unique heroes embark on a journey of adventure and mystery. Based on the best-selling video games and books comes a new kind of board game storytelling experience. Become one of four characters. Geralt of Rivia, Monster Slayer. Dandelion, Roguish Bard. Triss Merigold, Cunning Sorceress. And Yarpin Zigrin, Dwarven Warrior. Forge a unique tale every time you play. Hunt monsters. Solve mysteries. Embark on dangerous quests. And lose yourself in a vibrant world that begs to be explored. The Witcher Adventure Game. Coming soon. Vypadala dost zábavně, takže jsem zvědavý, ale ona má podle všeho teda vyjít až s tou hrou, takže já se bojím, že ani ta deskovka letos nebude. Aby náhodou něco nevyspojilovali, kdyby vydali, že jo, tu hru dřív. Teda tu deskovku dřív. Tak. Podle mě jsou tam hlavně postavy. Ale tak je to možný, jestli to nějak provázaný. To samozřejmě ano. Nicméně, jak říkal Martin, jestli se teda nic nepokazí, tak letos z těch velkých RPG her, pokud teda Bethesda třeba nechce vydat nějaký nový Fallout nebo Skyrim, který třeba oznámí, ne Skyrim, Elder Scrolls, který třeba oznámí na E3, tak asi bude Dragon Age. Který... Bethesda by v první řadě měla udělat Prey 2. Oznámit. Prej, ale furt samý Prej. Já to nezapomněl. Tak já taky ne samozřejmě, ale ta hra v té... A když ne Prej, jako jsem Prejt. Já jsem teď měl Lovely Prej. Akorát jsem to chtěl říct. Jako v rámci byla to dvojka? Ne, byl Prejt červený. Byla to jednička červený. Byl úplně nezájem. Červený. Byl dobrý. Domácí. Takže jako, počkej, takže oni to použili jako červený filtr. To je takový filtr. Jo, tyhle Instagramový jídla, to je to sní. Instagramový jídla. No. Co začne? A jestli mi Petr Poláček někdy dá Dark Souls 2, tak už se tady v tom podcastu někdy neobjevím. No, těš se. Dám, no. Ty to máš už? No. No Lukáš, ale na konzoli, že? Lukáš recenze konzolovou písničku a vychází 25. dubna, takže do té doby máš klid. Pak máš já peklo. To, ale já to vlastně nechci ani hrát. Tě, jako... já už od minula už mám o tvým přístupu k Dark Souls dost jasnou představu. Ale já ti řeknu ne. Hele, a zkoušel jsi, jak se objevala teďka ta stránka, která ti vytáhne, když nahraješ svůj save game, no. Tak z jedničky ti vytáhne, kolikrát jsi umřel. Ježišmarja. A já jsem to nedohrál, že tu jedničku. A prej takový nějaký rámcový průměr, co tam lidi nahrávají, jakoby taky kolem třeba 150 smrtí. Jenom? Jenom. Jako co to měli dohraný? Já jsem to teda nedohrál, mám tam asi 300 něco. A pak tam byl nějaký týpek, co tam jako psal, no 950. Ale že hraje PvPčko, že to dává trošku smysl. No. To je dobrý, jak to musím vyzkoušet. A dvojka už ti to, dvojka to právě tam je vesnice, kde je kámen, ke kterému přijdeš, podíváš se a to máš, vlastně, máš napsaný. To máš napsaný. Jako přijeme, že je lepší, ještě by ve trojice by měli mít týpka, který by tam u toho kamene seděl, tam tady taky sedí týpek, ale který by tam seděl a vždycky bys proběh okolo tak jenom 47 a pak čím dál by byl sarkastičtější, jako 600. No jo, no. To teda nastávají temné časy. Ach, jo, ještě ne, ještě. Já už nebudu stíhat dělat nic, že jo, tyjo, vůbec. Tak no. No, pánové, skončíme tady tuhle tu blok náš novinek. Byly jenom tři, se to zase až tak tolik nestalo minulý týden. Přejdeme na dopisy, které nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz a nebude psát přímo do chatu v průběhu živého vysílání. Já někoho z vás poprosím o notebook, abych se mohl podívat na ty otázky, které přišly do e-mailu. Který jsou ve scénáři. Jo, děkuju. Jo, to není notebook. Ne, to není. Musíš se podívat do kávový sedliny, víš. Tady si užij tohle. No, počkej, jo, tam je to možná odemřený někde nahoře. Já to najdu. Ještě tady přečtu teda kluci otázky, který vlastně
přišly minule, ale protože vy dva jste tady nebyli, tak jsem je nečetl, abyste na ně nějakým způsobem reagovali. Jsou to věci, které se týkají levelu, anebo games, skurvený Mac. Co mám do prdele zmáčknout? Puč mi to. Ne, to už... Není nic, jenom šipku dolů. Jak ještě k tomu myslím, přidáš page, něco, no, tak se to celý zmenší. Ale začnu s těmi novými dotazy. Od Petra. Mám dotaz, který by měl být spíše směřovaný na PR manažery herních publisherů a vývojáře, ale s nikým takovým v kontaktu nejsem. Kolem Watch Dogs je v posledních dnech docela humbuk. Kvůli přílišné odlišnosti dosud prezentovaných verzí hry a nedávného PS4 gameplay záznamu. Je mi jasné, že ukazovat vyšperkovanou pasáž či dokonce uměle vylepšenou grafiku je běžná praxe a nikoho to moc neuráží, ale od kauzy Aliens, Colonial Marines jsou na to hráči a nejen oni hákliví. A tak mě zajímá, vzhledem k tomu, že jste Watch Dogs určitě hráli na nějaké výstavě, jak na vás hra působila ve spojitosti s původně prezentovaným demem na E3 2012. No, já si moc nespomínám teda, já jsem možná tu hru totiž jako nikdy nehrál, já jenom chci říct, jako obecně systémově, jasně ty dema většinou, nebo ne většinou, často bývají, hlavně když představuji tu hru a takhle, tak bývají fakt jako vymaxovaný, protože ti ukazují, zvlášť u hry, která má otevřený prostředí, tak ti ukazují nějaký segment a třeba mají hotový jenom ten, tak to tam prostě všechno vymaxujou, pouští to na bůh ví čem. A pak během vývoje prostě zjistí, že to potřebují vydat na támhletý mašině, na támhletý konzoli a tedy, tak toho jako trošku scalenou zpátky. Netvrdím, že je to příklad Watch Dogs, mě jenom, když se tohle začalo minulý týden probírat, tak já si nemůžu pomoct, mně prostě přijde uchylný to řešit před tím, než ta hra vyšla jako z nějakých videí. Legitimně, ať potom jako klidně hráči nadávají, že na začátku to vypadalo jinak a výsledek vypadá jinak, ale já bych to fakt řešil až v momentě, kdy ta hra vyjde a prostě bude jasný, jestli teda opravdu vypadá hůř a ne prostě podle videí. Jako prostě davová hysterie, no, funguje přesně. Prostě furt. Dovolím si říct, že Petr mluví asi za nás za všechny a můžeme přejít k další otázce, k dalším otázkám, které jsou od Einherjára. Všiml jsem si, že někteří z vás na Twitteru sledují Štěpána Kopřivu, co říkáte na jeho knižní tvorbu, jako třeba thriller Holomráz či Spletrový asfalt. Líbí. Ale četl jsem to tak dávno, že už si to nepamatuju. Ale líbilo teda tehdy. Já jsem četl Asfalt jenom. No. A je to docela dobrý, ale... Líbí. Je to docela dobrý. Líbí. Ale Kulhánek je lepší. Vy dva jste to nečetli. Já vůbec neznám. Já jsem ani Štěpána, ani Kulhánka. Já Kopřivu teda měl hrozně jako, jeho recenze, ale jeho knížky jsem nečetl. Znám jména a nečetl jsem knížky. Rigor Mortis Rules. Už Karel Poláček dohrál Universal History of Light? Já myslím, že Karel Poláček, Karel Poláček svůj roli to je táta? Dohrál již dávno. A co Petr Poláček? Ještě jsem se v tom chvilku vrtal, ale já jsem pak někde zakys na něčem, co jsem fakt nepochopil. Je to strašný mindfuck ta hra. OK. Třetí otázka se sice netýká her, ale i tak se Einherjár musí zeptat. Pokud si na Google Play stáhne nějakou hru či placenou aplikaci a po nějaké době si ji smaže, musí za jí pozdější znovu nainstalování zase zaplatit nebo ne? Ne. Já teda jsem známý jenom App Store, tam se tohle neděje. Nevím, jak je to u vás. Tak stejným účtem jí podle mě stáhneš Android. Za to. Já taky nemám Android, ale... Já mám Android a můžu vám říct, že ne. Dobře. Ale můžeme o tom ještě chvíli spekulovat. Já nevím. Já bych řekl, že je to v nějakých ČKD určitě napsáno jako na Google Play, ne? Teď já to mám, kurník, já ti můžu říct, že... Ale jako často kladený dotazy oficiálně od Google jsou mnohem takový jako důvěryhodnější. To zase není úplně jednoduché se k ním dostat. No dobrý, tak musíš se smířit s tím, co říká Petr. Ne, prostě... Tak se s tím nesměřuj. Zadáš do telefonu nebo do tabletu svůj účet a automaticky potom z Google Play obchodu si stáhneš ty aplikace, za který si zaplatil, po případě i ty, který si stahoval už dřív, ono to tam eviduje všechno. Vláďa schání hru pro přítelkyni, kde hrajete za kočku, jestli víme o nějaké. Alley Cat, samozřejmě. Ale jinak ještě Cat and the Coop, což je taková Alley Cat s politickým přesahem, ale je to jako, kratoučký. A co v tom Adžery, tam nehraješ za to mám občas? Taký ty starý. Hele, a není něco jako Nintendo Cats?
Nintendo Dogs? Nintendo no, kočky, no, kočky jsou, jo. Ale tam hraješ za kočku, že jo? Tam hraješ s kočkou. Hele, a výborně, jestli má iPada, tak Kinectimals. Tam máš to. A tam taky nehraješ za kočku. Kinectimals? S kočkou. No. Kinectimals. Tam no, máš tygříka. Hraješ? Tam je tygřík, no. No, tam můžeš jako mlátit, ne? No, můžeš. No. Ale jakoby nehraj za ní. Nehraj za ní, no. Můžeš mlátit tygra, nebo co? Nebo já nevím. No ne, pak jsou... Pocem. Já nevím, jestli to teďka... Jestli to je první, co ho napadne, že? Jestli, divoký zvíře, tak zmlátit. Jestli to dělá přímo Ubisoft, ale... Oni mají jaký ty série koně, 1 až 50, jo. Já chci skákat, myslíš? Já mám pocit, že mají něco s kočkama, ale tam zase nehraješ za kočku. A jako... Je málo her. Já znám spoustu her, které jsou na kočku, teda. A nebo Nyan Cat potom, jako, doporučuji. Jo, jo. To je zadarmo dokonce. A vydrží to navždy. Ale to už ty lidi jako namísto toho, aby udělali UTFG, tak jako dělají Use the fucking Fight Club, ne? UTFC. Martin se chtěl zeptat, jestli má víc předplatitelů levelu na Publeru problém se zasíláním klíčů k plným hrám. Ze 6 elektronických čísel automaticky klíč došel jen jednou a jednou ho dostal na svůj dotaz přímo od redakce. A když si level předplatil kvůli časopisu a ne kvůli plným hrám, tak si byl líný, no byl si líný, prostě o každý ten klíč si psát do Publera nebo do redakce. A tak by ho prostě jenom zajímalo, jestli ho nefunguje jenom u něj, nebo jestli takových stížností je víc. Měli jsme víc stížností na tohleto, prostě problém byl ten, že ta původní domluva byla, že to bude posílat Publero, nebo lidi z Publera, a to se úplně jako nedělo, nebo respektive dělo se to s hodně velikým zpožděním a občas se na to i zapomnělo. Takže od, tuším, že poslední asi 3 týdny, zhruba před 3 týdny jsme to změnili a od teďka už to my vlastně dostáváme od Publera info, kdo si ten level koupil a jeho e-mail a hned posíláme, ještě se snažíme ten den nebo nejpozději z druhý den posílat ten kód. Takže věděli jsme o tomhle problému, nevím, jestli tenhle dotaz je starší, nebo jestli to... Ten je z minulýho týdne. No, každopádně teď už by to mělo být v pořádku. Okay. Břeťa má 3 otázky, jestli mohou být v levelu vytrhávací artworky, taková jakoby alternativa plagátu. Stačilo by klasický A4 formát, který by se dal vytrhnout, že by tam byl jako nazoubkovaný, natečkovaný. Jako je to zajímavý nápad. To nazoubkování podle mě jako něco stojí určitě. To asi jako určitě není zadarmo. Musíš jako do archu dát to bychom něco museli zaplatit. Druhá věc je, co pak dělá s tou druhou stránkou, že se tam bude naproti. Pravděpodobně text. No, tam by musel být taky artwork, no. Že jo, nebo já nevím. No, reklama maximálně. Podle mě jako plagát, tohle to řeší. Snažíme se stejně ty pěkný artworky, který máme, tak se snažíme na něj. Ale spíš by bylo zajímavé, kdyby třeba, a to nám lidi moc nepíšou, kdyby psali třeba, jaký chtějí konkrétně jako motiv na plagátu, nebo plagát. Je pravda, že na rozdíl od plný hry, tak no. Plagáty můžeme vybírat víceméně libovolně, teda takhle, libovolně, pokud jsou teda... Pokud ten artwork máme v dost velké velikosti, což třeba se na to ptali lidi kolem Kingdom Come, proč jsme nedali ten plagát, co jsme dělali na obálce, proč jsme nedali na plagát, tak tam to nešlo, protože bylo to moc malý rozlišení. Okay. Druhá otázka je, jestli plánujete dát k levelu i nějaký zajímavý dárek, třeba místo hry, klíčenku, nálepky? Tohle je jako... Bylo by to hrozně pěkný, ale stojí to mnohem víc peněz než hra. Mm-hmm. Takže prostě to jakoby není úplně, jakoby nechat si vyrobit takovouhle věc, může vyjít prostě, já nevím, třeba 10 korun dám za kus, nebo prostě víc. Jako. A to, aby si přikládal k časáku, navíc jakoby ty, když tam nedáváš kód a dáváš tam nějakou věc, tak někdo to musí prostě pořádně zabalit, někdo to musí, jo, jakoby je tam se to více krade. Komplikací kolem to, pak se to vykrádá, přesně pak ti lidi píšou, že to nedostali a tak. Poslední otázka od Břeti, jak moc by bylo složité dát k levelu 2 až 3 Steamové hry? A to složitostí myslí, jak moc složité by bylo domluvit se s vydavatelem, jak moc složitý by to bylo finančně a tak dále a tak podobně. Tak složitý by to bylo poměrně 2x až 3x, než finančně. To dáme jenom to jednu, i finančně. No tak samozřejmě, jako to, ono to ale fakt sedí, když se to říkám jako ze 7,5, ono to tak fakt sedí, takže to je vlastně, jakoby, obecně je problém trošku větší schánět ty hry na Steamu, než je schánět normálně dřív na DVDčko, protože tím si vlastně ještě, už jakoby ten okruh těch her, který se dají dát, jakoby časáku není moc velký,
A ještě když si to zúžíte tím, že dáváte pouze Steam, tak samozřejmě zase se připravíte o, jako neřekl bych, že o půlku, a možná ještě o víc než půlku z toho výběru. Takže je to trošku komplikovanější. Ale teď si myslím, že máme nachystaných pár jako docela zajímavých věcí. Jaký? Neřeknu. Kuro. Ještě to není dořešený. Inquisitor, to je teď na Gamesy. Plánujete nebo uvažujete o nějaké změně podoby webu, Petře? No. Tak pár, když jsme si to napsali sami, tu otázku. Jako. No, plánujeme. Mám jít dál, nebo to budeš rozebírat? Ne. Ano, a bude to dřív než za rok? A bude to docela brzy. Je to dřív, než si myslíte. Dobře. A ne, počkej, ještě k tomu, jakoby, asi bychom měli říct i to, co se jakoby stane s Fight Clubem. Jo, jasně. Petr moc nechce. To je docela dobrá příležitost. Ještě, to znamená, že... No a když řekneme, kdy. Já se můžeme říct, no to je fakt jako na 90. Hazard, jo, jistý, jako. No, tak už je to skoro hotový. My se toho fakt bojíme, jako to říkat ten termín, jo. No, jasně. Dobře, tak já to řeknu ten termín trošku rozostřeně. Přes příští nebo přes příští týden, prostě některý z těch dvou týdnů, to znamená po 23. nebo potom na začátku dubna, jednak uvidíte trošku nový vzhled Gamesu. A společně s tím dojde i na změny struktury Fight Clubu. Souvisí to s tím, z čeho jste si určitě všimli i poslední týdny. Pavel dělá mnohem víc videí, několikrát týdně. Skoro každý den je tam nějaký video. Rozhodli jsme se proto trošku překopat i Fight Club. Teďka je Fight Club jeden celý blog, kde buď to máme nějakýho hosta na začátek, pak máme ten koutek náš, kde se bavíme my sami, a pak je ten koutek, kde odpovídáme hlavně na vaše dotazy. My jsme se rozhodli to rozdělit na tři části, to znamená na tři samostatné Fight Cluby. Ten první bude o rozhovorech Pavla se zajímavými hosty. Druhá část, kterou budeme točit offline, je tady tohle naše povídání, jakoby na nějaká vybraná témata. A třetí část už bude točená zase naživo a bude to interakce s vámi na chatu a na dotazy z mailu. A můžete psát nějaké požadavky třeba, jako, co má zrovna který člověk udělat. A možná řeknu i jako... Se obnažit. Názvy, ne, neřeknu, oni se budou smát. Názvy neřeknu. To uvidíte potom na tom. Klidně. Budete mít dost času se vysmát. Stejně se s tím budete muset vyrovnat. Já si myslím, že se nám budou všichni smát. Do chvilku budou, pak se na to zvyknou. A oni nechtějí, aby se smáli teď naživo. Mě smáli i na Fight Clubu. Fight Club je jasný, komunitní se bude jmenovat Social Club a ten rozhovorový se bude jmenovat Týklo. Ale podívej, jak se všichni smějou. Podívej, dívej se. Ale jak zrudl normálně. Já to myslím vážně jako. Social Club, Týklo, Fight Club. Social Club. Týklo. Každopádně ještě... Dobrý. Máme na něj páku. Ještě bychom měli říct k tomu designu... Prostě ten jako nečekejte něco, jako že se Games prostě změní nějakým úplně jako ultra radikálním způsobem. Chtěli jsme prostě udělat něco, co, protože Games se vyvíjeli v průběhu hlavně těch prvních dvou let fakt dost jako živelně, je tam spousta stránek, které jsou udělané tak, jako že se udělali provizorně a pak už tam zůstali. Takže vlastně my jsme teď chtěli to trošku sjednotit a chtěli jsme udělat i jako samozřejmě pár nějakých drobných vylepšení, hlavně které se týkají čitelnosti článků, takže si myslím, že se dá už teď... Vystříleli jsme starý autory a dali tam nový, no, aby to bylo čitelné. Ne, my jsme jenom přejmenovali. My jsme jenom přejmenovali. Autory. No. To je nejlepší. Vlastně je to pakáž. Tož tak, no. Takže uvidíte nějak v dohledných týdnech. Lukáši, už tady, jo, já tady vlastně ještě mám nějaké otázky, jo. Takže to jsme projeli, tohleto, čím, prosím tě, já to tady mám přesně překopírovaný, ale on měl takový další traktát o trolech na diskuzích na Games a ptal se vlastně, jestli by se celý ten problém nedal řešit individuálním ignorováním uživatelů, že by jeden uživatel prostě mohl si vykliknout nějaký jiný uživatel do ignore listu, což je docela chytrý. Myslím, že něco takového udělal jeden z našich scénářů, že jakoby... Něco naprogramoval, teď já jakoby nevím, jak to přesně funguje, ale každopádně, když se na to zeptáš v diskuzi ve Fight Clubu,
tak si myslím, že ti tam určitě někdo poradí. Myslím, že to pár lidí používá v našich diskuzích. Jasně, no. A jestli to jako udělat oficiálně... Tohle je dobrý. Ona to bohužel funguje teda na ty... na přihlášený, že jo, nebo na lidi, který... No, jasně. Jo, jako na ty skuteční troly, který tam bohužel jsou, který jsou schopný v momentě, kdy my zabanujeme IPčko, se přihlásit přes jiný jenom proto, aby mohli se tam dál chovat jako hovada, tak jako... No to by vám to samozřejmě nefungovalo. Jo. Ale tak na takový ty lidi, jako že by vám to fungovalo na to... Ne. No je to jakoby obecně problém, proč jakoby chodíš na diskuse, že jo? Jako, já chodím na diskuse proto, abych tam jako viděl názory lidí, i třeba se kterými nesouhlasím. Jo? Tohle ta funkce znamená, že si tam zablokuješ lidi, se kterými nesouhlasíš. Nebo který tě z nějakého důvodu serou. Nebo který nepovažuješ, to není nutně. Který považuješ za analfabety, no. No, troglodity. No, vy jste šli jako první, že jo? No, to je jasné. No tak proto to neudělám. Hele, Martine, tady se ptá Martin, co tahle level na Kindle má? To je to hodně textový, takže médium je to OK a třeba takový Respekt se mi čte parádně na Kindle. No, jako to by asi šlo udělat, ale nějak nemáme v našem okolí nikoho, kdo by to zvládnul. Jako, takže to prostě jako celý je to o tom, že třeba level, proč je jako v elektronické verzi, tak je to i proto, že je to pro nás velmi jednoduchý ho udělat jako v elektronické verzi. A pro Kindle se obávám, že by to jako tak úplně easy jako nebylo to tam prostě nandat. Ale pokud by bylo a pokud by třeba i někdo ze čtenářů nám s tím jako chtěl pomoct... Nám to přece dělal tenkrát to demo. Hurda, ne, dělal tenkrát nějaký demo gamesy na Kindle. No tak, uvidíme. Michelangelo, zajímalo by mě, jak to vypadá se sloučením mého staršího, dnes už nedostupného účtu na moje ID. Já na to už jsem odpovídal v diskuzi. Jo, dobře. No. Tak jo. Takže Johnny Extreme tady má poslední tři otázky, pak už přeskočíme na Lukáše a na vaše dotazy z chatu. První otázka je, bál se Martin Bach při hraní Rambo The Video Game víc než u Outlastu, který má v této chvíli již jistě dohraný? Ano. Můžete a Outlast se... jsem fakt hrál. Fakt jo. Můžeme se těšit... Dobrá na... instalace. Můžeme se těšit na video recenzi tohoto skvostu, který se již nyní zapsal do herní historie nesmazatelnou stopou, to se myslí Rambo. Video recenzi ne, ale ty jsi chtěl něco vyvádět. To skončilo tady na Blixovi. To skončilo na mě, no, protože jsem se k tomu nedostal stočit nějaký video z toho. Prostě to trauma je příliš velký, jako chápu. Plánují vývojáři vydání sequel pokračování Terminator The Video Game, případně za Chuck Norris The Video Game, protože tam by určitě měli finance jisté. Nevíme to, jako no, je to asi vtip, no, ale... Podle mě nemají licenci, jako... Hlavně, no, já jsem nad tím přemýšlel a Rambo jim vydělal 100% zpátky. Já se taky obávám. Jo, to jim jako určitě přineslo dost peněz. Jasně, tak proto tu licenci kupovali. To je jako přesně ten typ, že jako v Bělé Ukoltu hra za 50 korun a jako lidi se koupí. Jo, víš co, ale to co... Je třeba fakt, já vím, že prostě můžete říct, jako jo, to je jasný, lidi třeba to zajímalo, protože je to tak špatný, ale ta hra byla ta recenze byla nejčtější ten týden prostě na Gamesech. Jako. Já když jsem viděl seznam nejčtenějších článků, kde byl první Thief a druhý byl Rambo, vole, tak jsem si říkal, no co to je. Jako chápu nějaká jako prostě takový to, jako že je to jako, že to ty lidi berou ironicky, že se o to jako zajímavý budíš. Já se jako, spousta lidí to nebere ironicky. Mně to přijde fakt jako trošku smutný. Ne, já si teda myslím, že ano, tak jako by třeba takový to jádro lidí, co čtou denně Gamesy a vidí, že jsme o tom mnohokrát psali a viděli ty videa, bylo jim jasný, co to bude. Tak ty to brali právě ironicky asi, ale myslím, že vem si, jak ohromně prodávaný jsou hry, které my bychom fakt ani jako na ně nešáhli, protože jsou hnusný, blbý, nehratelný. Ale dost už okolo v Duty, ale nemusíme 90% se herní produkce, ne, tyjo. Ne, já myslím fakt takový ty jako... To, podle mě, jakoby fakt Petr mluví ještě úplně o hrách, o kterých jsme ani v životě ani neslyšeli. Jako, jo, jako vys všechny ty divný německý simulátory, jako. Myslíš jako Lumberjack Simulator, Woodcutter Simulator. Třeba, nebo simulátor jako zvedače trubek. Jako, boží, boží. No, to je, já bych se nebál Ramba zařadit trošku, jako dost blízko tady té kategorii, jako her, kde ta naše kvalita, jak my ji posuzujeme, není fakt moc důležitá. Dobrá, Lukáši, došly mi otázky, které přišly do e-mailu. Já jich tady mám spoustu. Turn. Tímto zavírám chatové dotazy, páče jich tady hromada. A začneme. Matěj se tě ptá, Martine, jaký je tvůj aktuální vztah ke Kickstarteru?
Proč ty jsi byl vždycky tady jako hodně jako vymezený? Jakoby, že jsem neměl... Jsi zakazoval, že už o Kickstartu nebudeme mluvit. Jo, jako bylo to jo, ale ne, to bylo spíš myšlení, takže že jsme se tady o tom bavili každý týden, jakože už jo. Mi to připadalo, že se prostě pořád, to je stejný, jako Lukáš Macura napsal asi 5 komentářů po sobě o Valve a o Steamu, tak jsme to taky pak zakázali. Jo, chápu. Tak jakoby to je něco podobného, proč jsem jakoby byl proti Kickstartu a proto, aby jsme tady... o tom mluvil, ale jinak já proti tomu vůbec si nemám, jako spíš naopak. Jako já si myslím, že, nemyslím si, že to je jako spása herního průmyslu a nemyslím si, že to jako, to, že hra uspěje na Kickstarteru, znamená, že jako velký publisheri jsou mimo, když ji nechtěli, což si třeba myslí Dan Vávra kvůli Kingdom Come, ale jako je to super věc. To s tím souhlasím. Pavle, ještě se tě Matěj ptá, jak stíháš odevzdávat video za videem? Blbě. Další otázka. Další otázka, tak to navážu na ten... Totiž pomáhá odeznat video před videem. Wow, deep. To je takový trik. Tak já na ten Kickstarter... Proto jste to tak daleko, no. Jeď, no. Já na ten Kickstarter navážu nejzásadnější zprávou herního průmyslu za tuhle dekádu, kterou byste tady o trestu hodně opomenuli, a to je, správně se tady Abel ptá, jestli jsme přispěli na Kickstarter Frog Fractions 2. Hele, já jsem si... Neviděl jsem ho. Já taky, ale ty vole. A říkal jsem si, že to je jako škoda, že prostě jako jediný lidi, kteří na tohle přispěli, jsou jako Lukáš a ty na to nemají peníze. Naopak právě, já celou dobu jsem šetřil a přispěl jsem na Frog Fractions 2 asi 20 000 dolarů nebo tak nějak. Ne, ještě to budu se... 20 000 dolarů? Ale dneska jsem bral výplatu, tak... Rozumíš, Frog Fractions, hotový. Jestli by někdo psal, že už ten Kickstarter Frog Fractions je součástí hry ve skutečnosti vlastně. No, teď jo. Což by jako dosadil. Tak, Valhalla. Hráli jste někdy Game Dev Story? Jde tam tvořit vlastní engine jako v Tycoonu? A kolik jste v Tycoonu vydělali? On, Valhalla, píše, že hry běžící na jeho evidentně homebrew drda engineu už vydělali miliony. Počkej, Game Dev Story nebo Game Dev Story je ta... Mně se to plete, no. Já taky. A tam nejde dělat, že jo, engine vlastní. Ne, jo? Podle mě. Ale jakoby, já nevím, jak je to v tom Tycoonu, jako tady jenom je jako, tam podle mě se vybíráš, na jakom engineu to postavíš. No, to taky, ale jako... Já si to moc nepamatuju. Já už jsem ale podle mě to není nějaký moc, jako, jestli tam je nějaká volba vlastního engineu, tak to nebude moc jako propracovaný. Jako. Mě ta hra přestala bavit, potom co jsem zjistil jako pár takových triků, kterými jsem se vždycky dostal na nějaký jako šílený prodejní čísla a pak mě přestalo bavit. Já se k tomu nebudu vyjadřovat. Já vím, že jsem tam měl svoji legendární sérii, že jako sama Neokop se to jmenovalo. Neopouda a pokračování jsem prodal asi 22 mega. Moje hardcore závodní RPG, ale taky vydával. Love story závodní RPG. Taky jsem tam dělal takovýhle pokusy. Tak, ježiš, jak se tady altabuje. Tak, to je totiž Alešův notebook. Já se chceš Aleši tím... No. Tam se nealtabuje. Tam se nealtabuje, OK. Sandra, The Sandra se ptá, jestli neplánujeme nahrávat Fight Club na iTunes podcast. Tak myslí asi video, co? Protože jinak na iTunes jsme, že? No, nevím. Na iTunes jsme. Když můžeš se na mě přidat Fight Club do odběru na iTunes. Tak, Keys se ptá, jestli budeme vysílat Fight Club a další videa ve Full HD. Já můžu říct, že video recenze ne, protože to mi zhořil počítač, kdybych to měl dělat ve Full HD. Já si myslím, že asi ani jakoby normální Fight Club. To vlastně jsem neměl dělat tohleto, já se omlouvám. Protože má ta kamera, má to automatické přizpůsobování jasu. Takže jsme hrozně stmavli všichni. S výjimkou Nidhogu, Nidhog klidně Full HD není. Ale fakt jako nevím, jestli by to chtělo bylo. Asi časem, třeba hodně časem jo, ale teďkon nemyslím si, že by to bylo k něčemu. Rozhovory, které jsem dělal teď ty poslední dva, já nevím, jestli oba už vyšly, tak ty jsou Full HDčko. To, co se netrhá, třeba že Honza Kavan se netrhal ve Full HD. To se moc netrhal. No, takže to je, ty jakoby, to možná jo. A tak možná i ty video, nechci se půjdu časem dělat. Jako. Tak někdy už byly, že jo? Někdy Lukáš dělal. No říkám, Nidhogg není problém. Jako, jasně, no. Možná Fractions 2. Sranda, jako, ty prostě uděláš Full HD, hodíš to na YouTube a nazdar bazar. Mě víc, ne? Ale počkej, jako není to úplně, já nevím, třeba jako, když vy se díváte na nějaký video na YouTube a víte, že je tam jakoby Full HD rozlišení, tak to do něj přepnete? Na velkém fakt, monitoru, jo, no. Já to, na notebooku samozřejmě ne. Stačí do 720, jako default.
záleží, co to je, jako Trevor si třeba rád stejně jako potom to, že to má to rozlišení, neznamená, že to má takovou obrazovou kvalitu, že jo, zvlášť na YouTube. Že tam no, to ne, ale to rozlišení je prostě větší. No. Ale jako, no, jasně, ale když máš to rozlišení, tak ty artefakty se ti tam můžou. Ale zná to jako by je. Já si to pouštím v úzký, no, když můžu. Je spíš, přiznám se, já bych radši, kdyby mohli v videorecenze být 60 fps, až to často točím 60 fps, že ty převody tam fungují fakt divně. Jako ten rozdíl tam mi přijde fakt jako pěkný u her. Časem. Pořešíme. A YouTube jako si to normalizuje na 25 fps nebo na 30? No, jakých, no nějaký standard, jako neviděl jsem. Náš přehráč by to měl? Měl, ale jako myslím, že se to tím nezadařilo. No. Máme výzvy do budoucna. Čemu jako rozdělování na fps v době, kdy už jako není zapotřebí počítat na fps, no, tak, jako ve filmu. No, ale to je jedno. No, tak. Přesmičkovaný Seraf se ptá nejoblíbenější knížka od Kulhánka, když už to tady jako nějak proběhlo, kdo to čtete? Mně se líbil ten poslední, mně se líbil první a poslední, to, co bylo mezi tím, tak mě něco z toho Vyhlídka na věčnost, páč se ještě ptá speciálně na Vyhlídku na věčnost. No, myslím, že Vyhlídka na věčnost je to poslední, ale si nepamatuju ten název, a to se mi líbilo, to mi přišlo takový jako vyspělý. Divocí a zlý. Divocí a zlý. No, tak, no. Ty to nečteš, viď? Já to nečtu. Já taky ne. Tak, Hilarius, to je hezká otázka, do kolika let byste chtěli být redaktoři her? No to zjistím asi, ne? On tam nepsal let, on se ptal do kolika. Já do kolika hodin, jako. No a já jsem měl připravenou super odpověď, do kolika bych chtěl být dneska redaktorem, no, vole. Tak to se ti omlouvám. Ty jsi to napravil, vole. Nevím. Dokud mě to bude bavit. Ale jsme první generace, která zjistila, jak dlouho se to dá dělat. Pravda. Dál. Někdy mám pocit, že už se už to zjistili. Ale už před námi nějaká generace. Ale to byly takový lůzři jako Andrej a Ajs, že jo, jako to vzdali. No. My dohráváme naše kariéry dokonce. Tak. Přesně, a my děláme Fight Club i ty, jo. Tak, pak tady jedna prudící otázka od Eddieho. Typu, takže party nebo trička? Trička. dneska jsme si vylosovali trička. Chci Eddieho za 5000, trička. Trička. No já nevím, no. Až doděláme... Ať už tady byly nějaký, ne? No ne, teď my máme, rozebrali. Jenom se musí jako vymyslet, jak se budou prodávat. Jo, takhle. Budou balit do těch balíčků. My to hoďte do Luxoru, já to budu tam balit, vole. K levelům, vole. O tom si domluvíme, až skončíme. OK. Ale Valhalo, tohle nejsou... Ani nevíš, jak dobrý já Valhalo, tohle jako jsou dotazy, které jsou do něčeho jiného, než do Fight Clubu. To je na technickou podporu Google, tak. No. Peka, nebo Peca, bych chtěl něco podobně turn-based jako Stick of Truth, on takový hry prej nehraje, ale Stick of Truth ho evidentně nadchla. Jak se jmenovali ty Penny Arcade? Dobrý tip, Penny Arcade Adventures. Hele, já ti doporučím klidně na Wikipedii si věď, co to znamená JRPG. Jo, ale aby byli vtipní, že jo, tak myslím, že zrovna Penny Arcade je úplně nejlepší tip možný. Tak. Tak jako jo, no. Nech si svoji wiki, prostě na to nikdo zajímá. Nikoho nezajímám. Tak, Majnok, jaký příběhový zvrat vás zaskočil? Ve hrách teda, aby jsme to jako omezili. Tak Bioshock se nabízí, viď? Jo, jako zaskočil. V svý době mě zaskočily příběhové zvratky v Might and Magic Dungeonech, jako sci-fi tečky nakonec. Ty mě, hipsterský. Ty mě to spolehlivě vždycky dokázali zabít. Hraješ Might and Magic? Dřív, jo. A myslel, jako navážu teda na ty Irrationaly, na Bioshocky, tak ještě víc mě zaskočil. Myslím si, že to bylo jako... Byť, no ne, člověk to tak jako tušil, že něco takového přijde, ale ten způsob, jakým to bylo podaný, byl velmi šokantní a to je System Shock 2. Ten hlavní zvrat tam, no. Zásadní. A pak ještě Aiko, kdy nevíš, jako... Pak můžeš říct Shadow of Colossus tím způsobem. Shadow of Colossus taky. Mario, sakra, že princezna nebyla v zámku. No. Sakra. Pavel vždycky v naději, ty vole. Byla tam ještě nikdy nebyla? No. Já ne, já jsem pak přestal chodit do zámku. Jste jako Kafka, viď? Ale ještě toho samozřejmě Frog Fractions musím dodat, tam jako jeden zvrat za druhým. Tak, teď mi to tady zhaslo. A Valhalla má ještě tady koukám otázku ve frontě, jestli by mohl Karel udělat videorecenzi na mobilní Dungeon Keeper. Karel a videorecenzi? Jste se zbláznili? Já to mám kurva vědět, vole! Jestli by mohl udělat tvoje videorecenzi, vole! No, hele, já... Let's play, ty vole, ne, udělat, jako může, že by s tom okně bys viděl. Můžeme si dát challenge, já Karlovi podcastu zavolám, řeknu mu, ať udělá vlastní video recenzi a uvidíme, co z toho vyjede. On ti zavolá sám, nebo? No tak, samozřejmě. Tak, Eddie, když už jsme tady u těch, no? Let's play,
Proč jsme změnili názor ohledně Let's Play, když jsme se k tomu vždycky vyjadřovali? Ježišmarja. A jak se chceme, Pavle, odlišit od hry? Nezměnili jsme názor. Já si o tom nechceme ptám, se odlišovat nějak zásadně od jiných Let's Playů. Jestli ty tam nevidíš tu odlišnost, tak si prostě... Nemusíme se jako odlišovat formátem, jako že třeba Pavel by to mohl natáčet ve 101 hlavě. Já myslím, že Pavel je jiný formát, než jako teda lidi. Ale teď je to úplně jedno, každý to nějak dělá. My jsme si říkali, že až přijde správný čas, tak to začneme dělat, budeme to dělat trošku jinak. Děláme to trošku jinak, jestli ti to nepřijde, že je to trošku jinak, no tak ti to nepřijde. Ale, nám to tak přijde. Ale to nejde, tak jako zkoušíme. To je opravdu to, že jste jednou jste řekli nějakým podcastem. No ne, proč to bylo na diskuzích vytapetovaný všude, že jo? Tak my jsme to nevysvětlili nikde. A hlavně, jestli to měli vysvětlit. Se ale hlavně líbí, jak jste říkal, Petře, že jsme změnili názor. Já myslím, že my jsme moc nezměnili. Já si taky rozumím. Tak my jsme jako, akorát tady bylo... Ale jako, co tak, bychom pro vás tady neudělali? Takový, tady bylo takový jako šílený, jako šílená záplava dotazů. Oni něco dělají, rychle udělejte něco takového, nebo vám, já nevím, ujede vlak, nebo něco takového. To je podle mě blbost. Jako. My jsme nechtěli dělat taxíkem. Něco jenom proto, že to prostě... Protože už víme, kolikrát se to stalo v minulosti, že prostě vždycky někdo na nějakém webu nebo na nějakém časopise začal někdo něco dělat. Ten druhý časopis nebo další web to musel začít okamžitě dělat taky. A nakonec všichni dělali hromadu nesmyslů a přestali se soustředit na to, co bylo prostě v tom časopise nebo na webu prostě to důležitý. A to si prostě myslím, že už to děláme nějakou dobu a říkali jsme si, že tohle nemá cenu se do takovéhohle souboje pouštět nebo do takovéhohle soubojů pouštět prostě kdykoliv dál. Takže to byl ten důvod, proč jsme to nechtěli dělat hned. A jako to, co říká Pavel, je taky pravda, že ty jako, jestli to chceme dělat jinak, to už můžete jakoby vidět. Jestli jakoby vám to nepřijde jiný, to už je jakoby jiná věc. No. Ale myslím, že to jiný je. Tak a poslední otázka je od Filiase, který se ptá, na základě čeho vybíráme plakáty do levelu. A jestli tam můžeme dát příště něco méně pixelovatýho než Broken Sword. No, nerozumím druhý části. Napíše třeba, co by se mu... Broken Sword pixelovatý? Není pixelovatý, kdy tam byl artwork, že jo. Já se tam vzpomínám teďka jako... No ne, tak samozřejmě tam můžeme dát něco jiného. Jako... A na základě čeho vybíráte, no? Jak to probíhá? No, popiš ten proces, jako ne, ten tak brainstorming. Tak prostě. Třeba podle toho, co máme v čísle za článek, za recenzi, pak se podíváme. Ono taky k málo kterým hrám jsou fakt jako potřeba vysoké rozlišení, ten artwork. Já myslím, že bys měl začít kreslit plakáty, protože jsem viděl tvůj talent. Jako... Divili byste se, jak prostě jako firma, která udělá hru, nebudu jmenovat, ale můžu jmenovat třeba Titanfall, která udělá hru třeba, firma, která udělá hru za, já nevím, 30, 40 milionů dolarů a jako k ní udělá jeden propagační obrázek. A jako, a ten propagační obrázek vám pošle v rozlišení třeba 1920 na 1080 a když si řeknete o větší, tak musíte kvůli tomu psát do Ameriky a tam se někdo musí zbudit a hrabat někde v hlubinách disku, aby vám našel nějaký vyšší rozlišení. A u spousty jiných obrázků vám řekne, že opravdu nejvyšší rozlišení, který ta firma má, je prostě třeba, já nevím, 1280 na 720. Takže tohle je jakoby dost velký problém, ale já jsem chtěl říct, že my jsme a děláme to pořád a doufám, že to prostě uděláme i teďkon po dalším Into the Pixel. My jsme dávali prostě takový ty nejhezčí plakáty z Into the Pixel. Z takový ty výstavy, co se odehrává každý rok na E3. Tak tam vždycky vyberou 12 nebo kolik, možná víc, nejlepších jako herních artworků za ten daný rok. A my jsme prostě vždycky na tu jednu stranu jsme dávali takový ten, jakoby, jsou takový jako umělečtější ty arty, jak jsme vždycky dávali jeden Into the Pixel a druhý takový jako komerčnější. No ale jestli byste chtěli nějaký konkrétní plakát třeba, který se týká hry z poslední doby, tak to nebo třeba se Petra, tak nějakou fotku. Jo, ale napište, když napíšete, jako... jaký chcete plakát, tak my, pokud to bude možný, tak to tam klidně dáme. No. A nemusí to být spojený s tím konkrétním číslem, no, když jako uvidíme, že víc lidí napsalo. Plakát, většinou s plakátem nejsou spojený žádný jako autorský ani umělecký záměry. Je to prostě jako vybraný co nejhezčí artwork. Že jo? Je to jako fakt čistě služba pro lidi. Takže když dáte vědět, jako, co byste si přáli, tak nám dost usnadníte i výběr. A třeba jako nějaké malé... Důdky o to, co tam bude. Důdky? Důdky taky, ano.
Takže vám děkujeme za všechny dotazy, které jste položili, ať už jste je psali teď do chatu, anebo jste je posílali do e-mailu podcast@games.cz a tím, že ukončuju dotazovou sekci, tak naznačuji, že se blíží soutěž. Minule jsme se vás ptali, podle jakého komiksového autora by chtěl Petr Bulíř udělat hru, a správná odpověď byla pochopitelně Kája Saudek. Mohli jste vyhrát South Park The Stick of Truth pro PC a vyhrál Martin Mayer. Takže Petr se s tebou spojí, Martine, a předá ti takovou to hru. Nová soutěž ve Fight Clubu 170 je, Petře, o co? No. Takže budeme soutěžit, Petr vám to za chvíli hnedka. Řekne. Ne, já ti to řeknu klidně hnedka. Aha, já myslel, že vymýšlíš. Ne, PC verze Titanfallu. No tak to je teda... Digitální. Digitálně dokonce. Wow. To je pěkný. Ještě to ani nevyšlo, už to máme jako cenu. No to je věc. Teda. A žádný artwork k tomu nedostanete. Dostanete, já myslím, že dostanou mailem ten artwork Titanfall. Jako, ne. Je to kód na Origin. Výborně, kop. Když přijdeš, ale Origin. Kolikrát zemřel Lukáš Dirk Grigar v Dark Souls? Tak zní otázka soutěžní ve Fight Clubu 170. Svoje odpovědi posílejte na ten e-mail podcast@games.cz a příští týden jeden z vás zjistí, že je novým šťastným majitelem Titanfallu pro PC. A to by bylo už z Fight Clubu 170 úplně všechno, takže se rozloučíme, chlapci, rozloučí se Peťa. Papa. Maťa. Ahoj. Papa. A ještě nikam neodcházejte, protože Lukáš... A vlastně, pozor, ještě nikam neodcházejte a potom tam někam klidně odežijte, ale vraťte se v 7, až začne s Radkem Friedrichem ten gameplay South Parku, který bude trvat hodinu a bude to snad vtip. Ne, hodinu. Hodinu prostě. Nazdar, jako žádný ne, 2 hodiny. Ty, Radku v klacík tam bude. A... Udíte Radku v klacík. Což je, ty bláho, to... nevím, jestli přijdu já teda na to. Mu to tady nastavím a uteču. Takže to by bylo k tomu, co se bude dít dneska večer. A teď samozřejmě je tady Lukáš Grigar, který se s vámi rozloučí 170. pravidlem klubu rváčů, které zní... Nehrbte se.